vršku kapucína. Pá si ubalí cígo a dá si cígo, který v takový vešce ještě nikdy neměl. Bylo to trapný, měli jsme jít Bonaty. Určitě fán, ještě, že jsme nešli toho Bonatyho, mohli jsme, pěkně jsme si zalezli v klidu, ty vole. Tam je Mont Blanc. Tady tohle je super slaňák. Tamhle jsme přijeli. Tady budeme to muset prošlapat zase. Zpátky. Trošku se to kaboní. Takže nebude úplně na co čekat. A tamhle máme basecamp druhý. Na to stejně jak fádru. Takhle tady máme celou dobu hnusně. Ahoj. Je tady aj hovno. Je tady hovno. To je horolezec z Vysočiny. Pája a jeho faninky a fanoušci. Takhle se tady před něma předvádí a nechá si tleskat.